Určitě všichni, co chcete Doom Herbrenova syna 4, ať vyjde co nejdřív, teďka tady hoďte like, odběr, podívejte se na film, pokud jste neviděli, můžete se podívat tady nebo v popisku videa a dejte tam ten like. Ahoj všichni, já vás jdem Rožura a dneska tady máme další video. To už jste asi poznali. Dneska to bude takovej ask a zároveň odpovím na otázky ohledně Doom Herbrenova syna 3, po případě 4 a tak. Jaký to je texture pack? Texture pack se jmenuje Sortex Fanware. Máte ho když tak napsaného v popisku. Psal jsem vám to tam a je to ve třech všech třech dílech jsem ho myslím použil. Podíváme se na otázky pod třetím dílem. Bude i 4? Tak, po tenhle komentář bylo napsáno 9 odpovědí, včetně mé. Herobrine je hrozně dobrý, udělej ještě aspoň 4 díly. A pojďme si rozebrat nejčastější otázku pod mýma filmama, která se jmenuje Bude Doom Herobrinova syna 4? Určitě na začátek chci říct, že určitě nebude v tomto roce, poněvadž to bych se musel asi rozkrájet, poněvadž vím, Doom Herobrinova syna 3 vyšel v září a plánoval jsem to na 30. nebo 29. srpna, vím, vyšlo to asi 3. září nebo tak nějak. Já jsem k tomu své důvody, nakonec to dopadlo, myslím dobře, všichni to očekávali a video má docela dost zhlédnutí, zatím se docela dost dobře rozjelo a určitě všichni ti, co neviděli nebo nedali like, určitě můžete dát tady. No, k čemu jsem se chtěl dostat? Čtvrtý díl určitě bude, poněvadž nechceme jen tak ráz na ráz končit s touto sérií mých strašidelných filmů, teď už jenom jednoho, poněvadž více takových strašných filmů už moc jako kdyby nemíním natáčet. Ne, že by mě to nebavilo, ale dal jsem si s tím strašně hodně práce, což jsem cenil, protože trojku jsem stříhal strašně hodně dlouho, nevím přepočtu jak dlouho. Čistý čas natáčení měl asi hodinu 10 minut a dohromady mám film asi kolem půl hodiny. Což bylo docela dobrý, na rozdíl od druhého dílu, který měl přepočtu záznam asi 2,5 hodin. Ale přece jenom jsem tu dvojku myslím, že stříhal o něco díl. Dával jsem to vždycky na kousky a vždycky jsem každý den prostříhal něco. Myslím, že ta kvalita dopadla dobře, všechno dopadlo dobře, Full HD, 1080p, co víc si přát. Určitě se ptáte, kdy tu čtyřku míním natáčet, když ne tento rok, tak když jsem to tak jako přemýšlel, že dejme tomu, že každý rok byl jeden díl, bych si to představoval, že tak řekl bych někdy v březnu, březen, duben, květen. Vůbec vám nemůžu nic slíbit, poněvadž nevím, jak to všechno bude, jak to budu skýhat a tak. Určitě nápad na to nějaký mám, nezapomínám úplně na to. Samozřejmě se koukám, co jsem tam udělal za chyby a tak. Moc těch chyb tam jakože takhle výrazných nebylo, něco jsem tam třeba udělal špatně do příštího renderu, do příštího filmu určitě zase se budu muset zlepšit tu kvalitu. Celkově jsme třeba i ve trojce zlepšili účast herců nebo spíš účast lidí, protože jsme natáčeli asi v 5, což bylo dost dobré. Před prázdninama hlavníma to určitě ještě bude a můžete se těšit, protože máme plno plánů do toho jít, máme plány, co tam udělat a tak. Plánovali jsme to, kecali jsme s Davidem, mluvili jsme o tom a tak. Takže určitě všichni teďka povinně, kdo chcou Herobrina, dají like. Takže to si myslím, že by pro dnešní rychlý video stačilo. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zase čau čau a samozřejmě šťastné a veselé Vánoce.